Kdyby to má ptesku. Ty mučíš. Ráda. Ráda jí ubližují. Máme rádi ubližování. Kdyby ty tečky to chceš přece, aby ti nepadaly. Ale ty to musí být skrz těch teček. Ukáž? A to nejde sundat. Vy nemáte. Šele Fjuča. Fjuča nastav. Nastav Fjuča. Moving bubbles. Oh baby. Jdu slova. Můžu slova pro ty věci? Já jsem nějaký nechal. Můžu slova pro ty věci? Jo, ale hodně malý třeba jenom. No, no, do dvou panáků, do decovýho, takového whiskyho. Whiskyho panáku? Jo, jo. Just a prostě little. Napiš to nějak toho komentu, já. Do prdele, kdo tady. Jump us.